team. Peter! Ne! Po podrazu... Ty vole, pojď na mou hruď, chlape jeden. ...se vrací v nejlepší formě. Připraven... Takhle to bude celou cestu? ...na zběsilou jízdu. Vykašli se na minulost, Toby. Vyřídíme si to za volantem. Tak tebe se rozhodně nebojím. Need for Speed. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.